Děláme to do hloubky 120 od terénu na té vnější straně ode mě. Takže si to nejdřív takhle na nečisto chystám lžicí a pak to začišťuju ten spodek drapákem. A srovná se to a pak se na to dává 20 cm 0,32 nebo co to je. Zabouchá se to a je vlastně to udělané jako podkladák pro ty gabiony. Tak a teď už to začišťujeme na výšku a na to už přijde teda jenom ten podkladák a samotný ty gabiony. Tady se teďka dělá nový most a gabionová zítka půjde tam po ten kolík s tím, že tady u té patky skončíme a začneme za tou patkou zase. Váhu oddělej s tam, ať se nerozbije. Jak je ten kolík, tak tam to bude končit. Gabionová zítka, pak to přijde dosypat k tomu mostu. Ujebem, vole, ho normálně ho sejmu, vole. Doktore! Pojď sem! Já ti chci něco říct!
z něho udělat prdel. Tam jsme to už dokopali až po ten kolík, tam to máme hotový. Teď už to jenom tady zasypeme a je to všechno. Tady vám ještě ukážu, jak už mají ty koše tady nachystaný a zítra už by to měli zasypávat. I think the girls with their nails done now.